Tohle je ten nejstrašidelnější Minecraft vůbec. A v tomhle videu v něm vyprankuju své kamarády. Začneme rovnou prozkoumáváním nejstrašidelnějších bloků na světě. A první hlavou je Herobrineova hlava. To pane bože, pokud si to vypadává, že děsivě. A co dostaneme za to, když to projdeme? Ale když tady tyhle všechny hlavy, co v tomhle videu budou, projdeme, tak budeme lepší než Syrakery, protože tahle mapa je strašidelnější a myslím si, že Syraker by tuhle mapu určitě nezvládl. Jdeme rovnou do první hlavy a upřímně já se jí fakt bojím, kam je to velká Herobrineova hlava a my musíme vejít jeho pusou. To vypadává, že děsivě, hej, mi tam fakt nechce, ale OK, hele, chci být lepší jak Jakary, takže tam jdu. Tu pokud si to tady je uvnitř, tady je normálně nějaký kostlivec, a tady je normálně ale počkej, Méďo, počkej, ono se to za náma zavřelo doslova, kam my už nemůžeme ven. Ne, no tak to vůbec, pane bože, hej, to znamená, že my nemáme cestu zpět? Nejdřív jsme se měli asi získat nějaký věci, kámo, jak tohle máme projít, když nemáme žádný zbraně ani nic. Počkej, tady je nějaká truhla. A jo, kámo, tady máme nějaký brnění a další věci, ukáž. To je nějaký kalhoty, boty, krumpač, no a ti to všechno vezmeme, to líto. Hele, Méďo, ven už nemůžeme, takže jediná cesta je tady po téhle chodbě. Tam je vzadu nějaký creeper nebo co? A Co sakra bylo, hej? co? Proč tady padají ze stropu příšery? Já vůbec nevím, hele, ale jako je to celkem scary, neříkám nic, hej, a co je tady to za creepera? To je nejdivnější creeper, co jsem kdy viděl, to je creeper, co je prostě kostlivec zaraz. Počkej, zkus ho odpálit, co se stane? Co? Ono nic není vidět, když to odpálí. Já nic nevidím, vidíš něco? Já jsem úplně slepej. Už to zmizelo. Já vidím úplně všechno, hej, to znamená, že když jsi jakoby u něj moc blízko, tak díky tomu potom jsi slepej chvilku, takže musíme dávat pozor na to, aby se nám tady to nestalo, hele. Hej, pokeci, a proč je tady ten obraz, hele? Hele, to by mohla být cesta dál, protože já tady nikde žádnou jinou cestu nevidím, tak pojďme to vyzkoušet, zkusíme rozbít. Jo, kámo, je zatím schovaná cesta. OK, let's go. Hele, tak jdem se tam podívat. Co? What? Co? Co sakra je? Jak je to možný? Ono skočíš ze stropu, když proskočíš tím obrazem. Hej, tak my jsme tady v nějakém labirintu. OK, dobrý, tak tady to váže super iloze, výborně, tak to mě váže baví teda, no a jak se odsud teda dostat ven? Tudy je asi cesta ven. A počkej, tady je nějaká další cesta, zkusíme to tady tudy. Ukáž, tady jsou nějaký kosti, tak to nic není. Zkusíme předběhnout tady tuhle obrovskou chodbu, třeba by tady něco mohlo být. No, tady je nějaká voda. Ukáž to, do ty vody, ježiš, to je láva. OK, tak já jsem se fakt lekl. Kámo, proč to vypadá, jak voda je to láva? Kámo, já umírám, dobrý, žij. Hele, hlavně do té vody neskákej. Když to vidíš jako vodu a to vidím jako lávu. Hej, fakt nevím, ale tohle je fakt strašidelný, kámo, jsem se hrozně lekl. Jsem myslel, že to bude někam víc. Hey, ale fakt pokeci, já to prostě normálně vidím jako lávu, ty to fakt vidíš jako vodu? Jo, já přísám, že to vidím jako vodu, tady jsou prostě hrozný iluze. Zkus do toho skočit, jestli to nebude voda, když to vidíš jako lávu. Co to máme prohozený, zkus do toho skočit. To ne, kámo, proč bych to dělal, hej? Tak jestli je to láva, to. No dobrý. Jestli to je láva, ty blbečku, pane bože. Já to vidím jako vodu. Jo, jestli si myslíš, že se to jenom změní. Kámo, mám hrozně málo HP, já umírám. Já mám pocit, že to je prokletý, kámo, tady ten Herobrine. Ten build, který jsem zaplatil, aby nám tohle postavil, byl fakt dobrý. Nemáš jaký jídlo, pokeci, já mám doslova jenom 2 hapka. Musíš mi okamžitě vyhýlovat. Ale víš co, dám ti tady tohle z toho, protože si nic lepšího nezasloužíš. Ale víš co, pojďme se podívat dál. Potřebujeme na nějakou cestu ven, protože určitě nechci skončit tohle video, že jsem horší jako Syraker, já chci dostat tu cenu. Tohle je fakt totální bludiště, kámo, já už nevím, kudy mám mít. A co je tady tohle? Tohle jsou Herobrineovy oči. Co tady dělají Herobrineovy oči? To vypadá fakt jak Herobrine, what the fuck, já se třeba mega bojím, ale OK. A proto tady dveře? Hej, zkus tam jít, tam jsme ještě nebyli do těch dveří. Meďo, běž první, hele, když tak vystraší tebe. Já to nemůžu otevřít. Ty ani nemůžeš otevřít dveře, posej k tomu. Tak, ježiš, takhle se otvírají dveře, tady máš tlačítko na to, ne? Jak to se otevřel? Čím se otevřel? Tam byly tlačítko na otevření dveří, ježiši, tak. Ježiši Mare, OK, pokeci, materiál. A co jako tohleto, tady taky nějaký tlačítko. Jo, kámo, gratuluji, přežil jsi, my jsme už prošli první hlavu. Ježiš, tak to bude hrozně lehký dneska. Jo, kámo, dobrý, tak to mačkáme. Co to sakra je? Hej, utíkej! Okamžitě uteč, kámo, co to sakra je? Ježišmarja, oni jsou hrozně silní. Pane bože, oni jdou doslova po nás, za námi třeba 20 těch lidí, nebo já nevím, co to je. Rychle pryč, Méďo, rychle pryč. Pokud si musíš rychle utíct, dělej. Hej, ale já třeba vůbec nevím, kam běžíme. Počkej, ať neprobudíme Wardena, kámo, tady může být Warden. Co to sakra je? Pokud si kam se do proboha dostali? A proč je tady doslova nějaký vymítání ďábla? Já fakt, kámo, nevím, a tohle to bylo hrozný. Hele, OK, už chápu, že to je trošku hororovější, než jsem čekal. OK, tak tady to se normálně začíná stupňovat, pane bože, já jsem nečekal, že se takhle leknu. Já taky ne. Co je sakra tohleto? Co to sakra je? Kamo, brzo do pohybu, a jde to na nás? Méďo, běž to zabít, ty jdeš první, já ne. Jak běž to zabít? Já tam nejdu. Běž. Já nejsem žádný tvůj bodyguard, pane bože, pokud si běž to zabít ty. Běž, seš můj bodyguard. Kamo, proč se to ke mně pomalu přibližuje? Já nevím, hej, půjdem spolu. Co to sakra je? Aha, ježiši, kámo, nechci být. Jde po mně, já nic nevidím. Pokud si, co to sakra je, jak tomu zabít? Co to sakra
sakra bylo? Tak to bylo hrozný. Já už nechci hrát, ještě nás čekají další spousta hlav v tom Leveru, kámo, já se moc bojím. Pokud si tohle jenom začátek, chápeš to, tohle je pořád první hlava, my se ani neprošli přes tu druhou. Kámo, já tohle se nezvládnu, Méďo. Fakt chci porazit Sira Kerryho, ale nevím, já to možná už chci vzdát. Hej, pokud si, dobrý, proč je tady doslova jenom jedna knížka? Co se jí sakra je, hele? Tady je nějaký text, hej, prostě divný, pojď se na to podívat, hele. Tady je nějaký text a tomu fakt nerozumím. Já. Co sakra je, kde to jsme? Proč je tady úplně černá místnost a jenom nějaký blbý ostrov? Já nevím, kam jsme se dostali, my jsme podle mě v pekle. Pokud si pamatuješ si, jak jsme předtím viděli přes to okýnko tamhle ty divný oči. My jsme teďka v těch očích. A jo, my jsme v těch Herobrinových očích, kámo, on nás sleduje Herobrine asi teďka tady v téhle části. Hele, ale tady je nějaký parkour. Mě by hrozně zajímalo, jaký mám třeba teďka jako tep, víš co, hele, ale jako podle mě docela vysoký. No nevím jak ty, ale já to jdu teda jako projít nahoru, protože já se vážně bojím, jestli se třeba tady neťka začne spawnovat něco divného tam dole, takže já jdu rovnou nahoru, hele. Ale tady jsou nějací zombíci. Hej, co to sakra je, proč se spawnují tak rychle? Oni vypadají jak zombíci ze Simpsonu, kámo. A jo, bože, to je třeba zombie Homer. Já bych se moc nesmál, oni za náma lezou, já bych radši rychle skákal pryč. Bože, a jo, oni za náma reálně lezou, co to sakra je za zombíky? Jestli teďka spadnem, tak prohrajem celou tady tohle challenge, takže hlavně nespadni. Já to je pravda, hej, normálně musí být vážně opatrný. Každý skok, který uděláme, tak musí být naprosto přesný. Počkej, hop, a tady už je poslední skok, ale čeká tady na mě zombíci, kámo. Hej, jsi si jistý, že tam třeba není nějaká bariéra na tom posledním skoku, jen jako, že si pamatuju naše poslední video. Ne, není, protože tady je zombík, takže on by jinak přes tu bariéru nemohl projít. Viděl jsi to, co jsem normálně zahrál, pane bože. Hej, ty jsi mi to kill stealnul. Přesně, kámo, ale jsem lepší hráč, ale no každopádně super, ale co budeme dělat jako my pak, to tady budeme jako 2 hodiny skákat přes tady ten parkour, anebo co? No hele, Méďo, myslím si, že bychom se odsud měli dostat co nejdřív pryč, aby jsme mohli jít na další hlavu. Tak tohle já nechci skákat, tady normálně já před sebe vidím iluzi, pojď se tamhle zrcadlo, čo přede mnou, vidíš to taky? A jo, To jsi před vidím tady sebou. zrcadlo. Hele, Méďo, tady se objevili zombíci, kámo, musíme rychle pryč, oni umí líst totiž. Pane Pojď, jdeme bože, pryč. hej, okamžitě jdem rychle to projdi, dělej, jež na těch zombíků tady je třeba 50, co to sakra je? Počkej, musíš tady po té vodě, to je nejhorší parkour, co jsem kdy viděl. Jo, ale počkej, let's go, já jsem to přeskakal, pojď taky, Méďo. Jak jsi to jako udělal, pane bože, pokeci, já třeba nevím, jak mám tady přes tadyhle to skočit do té druhé vody. Ve vodě se blbě skáče, ale trošku se ponoř, pak se vynoř a ono ti to trošku vyskočí. Jo, let's go, přesně. OK, ty vogo, tak tady to je fakt teda náročný, ale pokeci. OK, let's go, pane bože, já jsem tady normálně taky pokeci. Let's No go. tak ty to se vážně nečekal, že to normálně takhle zvládne na první pokus. Jo, a víš co, dobrý, ti zombíci spadli až úplně dolů, takže už nejsou úplně hnedka za náma. Ale víš, co mi teďka došlo? Když taky spadem dolů, tak oni nás hnedka zabijou. Já mám pocit, že rovnou jakoby umřeme jenom na ten full damage. Hele, pokud si víš co, tak můžeme dát challenge. Kdo tam z nás dvou bude dřív, hele, tak se měj, hele, tak ahoj. Co? Tak počkej, to teda ne, já ti chci doběhnout, tak já jdu za tebou hnedka. Pojď! Op, Méďo, Opa, počkej. let's go. Pokud jsi strašně dole, ty jsi úplně hrozný nubák. Ale tak já nedokážu tak rychle skákat jako ty, to není fér. Hej, ještě, že jsme se o nic nevsadili. No ty jo, vidíš, pokud jak ti to normálně jde, hele, takže jsme tady každopádně spolu teda nahoře, hele. O, co to je? Pomoc! Co? My jsme se doma z toho parkouru dostali do nějaký úplně divný místnosti. To, že vypadá čím dál strašidelně, já doufám, že to nebude nějaký jumpscare. Ok, no a co, proto tady sekre jenom jedny dveře, jak se přes ně máme proboha dostat? Počkej, tady nahoře nějaký tlačítko, počkej, otevřem to. Oh, Jo, tak je to zmáčkni, to schválně udělá. Ukáž? Když to zmáčkne, to otevře ty dveře. vidíš to jenom na chvilku, ty musíme hrozně rychlej. Ok, tak víš co, pokud si běž těm dveřím a já ti to tlačítko otevřu, ok? OK, a to rychle proběhnu, já jsem připravený, můžeš. Ok, tak pojď, pokud si rychle, dělej. Jsem tam. Easy, kámo, easy, dostali jsme se přes to, hele, no tak super, ale co je sakra tohleto? To vypadá jako nějaká úplně normální jeskyně, to ani nevypadá jako nic speciálního, ale tady je nějaký posezení u ohně, OK. A to je úplně normální jeskyně, hele, my jsme prošli první hlavu asi, první obrovský blok, Méďo. No way, my jsme prošli první hlavu, fakt že jo, můj bože, let's go. Už jenom 2 hlavy a budeme oficiálně lepší než Sir Yakary. OK, let's go, pokeci, a když se podíváš tamhle nahoru, tak tam je normálně nějaká druhá hlava a vypadá hrozně děsivě, vidíš jí v tom kopci nahoře. To vypadá ještě hůř než ten Herobrine, kámo. Poznáš, co to je za hlavu? Já nevím, koho to je ani hlava. Počkej, pojďme se podívat schválně zblízka, aby jsme si to trošku prohlídli, než půjdeme dovnitř. Není to Silent Hill náhodou, nebo něco takového? Kámo, tohle je hodně strašidelná hlava. Ona je taková divná. OK, to vypadá vážně hnusně, jak já si nechci nějak stěžovat, ale teda moc se mi tam nechce, ale očividně musíme doslova přestavit tu vodu dovnitř a OK, pokeci, tak to... Víš co, Méďo, aspoň je ta hlava fakt malá, takže to aspoň rychle projdem a budeme to mít za chvilku hotový. Pojď, jdem Tak dovnitř. dobrý, no tak jdem teda dovnitř, hele, no, tak jo, ty jo. O, tady padám jako dírou obrovskou, ježiši. O, pozor, Méďo, hlavně to jsem se leknul, kámo, jsem myslel, že už umřu. Co to sakra je? OK, co tady to za obrovskou místnost? Pokud si to sakra je za díru, víš to normálně, tady kolem nás je úplně obrovská díra a my od nemůžeme... Pojď si, za tebou, Ježiši, to je něco, to je... Zabij to!
nějaký díry, okamžitě zdrhej, pojď, okamžitě pryč, dělej, pokud jsi zdrhej. Počkej, kam předtím mám utíct, kam? Tady je nějaká místnost, Jo, pojď si. já si to, Dělej, zavři, co se je? Kam se schováme? Pojď sem. Dobrý. Kam mám ještě 3 životy, já jsem skoro umřel, tak tohle bylo hrozný. Hele, skoro jsme prohráli. Pojď si, to je ještě horší, jak ten Herobrine, co to sakra mělo být? Já nevím, to, že to je jenom začátek té hlavy, tak tohle je fakt hrozný. Jestli to se to bude ještě zhoršilo, tak já to asi zdám. Méďo, víš co, musíme najít nějaký jídlo, mě už úplně dochází jídlo hrozně. Je tady nějaká páčka, pokeci, co se stane, když ji třeba zmáčkneme? Co se nic nestane, ne? Co si myslíš, že už tak stalo? Já nevím, ale tam se zapíná nějaký redstone, vidíš? No, to asi nic A co nedělá. třeba tady ta páčka nahoře? Co sakra je? To je jenom sprchu pouští, to by nic speciálně nedělal, to je jenom sprcha, ne? No, to je jenom sprcha. No ale tak kam teda máme jít, když teda jsme tady, hele? Já nechci za tím borcem. Hej, tady nějaká truhla, hele, OK, a co sakra tohleto? Pojďme se co nejrychleji hlavně dostat ven. Já nejsem třeba tady v těch truhlách, hele, jakoby. Což tady třeba byl nějaký klíč. No, nějaký jídlo bychom hlavně potřebovali. No právě, hele, jako já když mám nějaký jídlo, hele, že bych ti ještě něco mohl dát. Máš hlad? No, jako už mi celkem dochází jídlo, jaký bych celkem bral, jako. Jo, a se tadyhle to zasouchu, pane bože, vidíš to? Co tady sakra všude spawnuje? A počkej, co je pod tím kobercem? Proč je tady nějaký červený bloky, jo? Hej, a proč je tady ta místnost znova? Proč je ta samá Počkej, místnost co? tady po druhý? Ale jo, to je úplně ta stejná místnost a počkej. Co to sakra je? Je úplně stejná sprcha. Hele, počkej. A co když půjdeme dál? To je tady zase znovu úplně. Ne, ale počkej, Aha. tady to je trošku jiný. Co to sakra je? Tady jsou jenom dveře jiný, jinak je to úplně to stejný. Počkej, a když půjdeme zase dál, Jak jako dál, tam už nic není. Což to třeba zmáčkneme znova? to jenom pouští tu sprchu, Méďo, proč pořád pouštíš sprchu? OK, no dobrý, tak já jsem asi úplně zmatený z toho, co tady sakra děje. Počkej, pojď dál, tady to bude víc, tady máš nějaký dveře ven, já už tohle určitě musí víc ven. No tak jo, tak pojď teda, no, když jsi teda tak chytrej. No tak mi teda ukáž cestu ven. No, tady to vede určitě ven. Počkej, tady ne, hele, počkej, tady to vypadá, že by to mohlo líst ven, tady jsou nějaký schody, ale počkej, tady spadneme extrémně tak víš hluboko. co? Ne, Méďo! Ježiši, co jsi to udělal? Ty pane bože. Já jsem asi opatrovíš než ty. My jsme v nějaký obrovský budově, všiml jsi z toho? No ta budova je třeba skoro nekonečná, mám takový pocit. Hej, pořád pocit, že to je nějaký iluzi a pořád se dostáváme do těch samých místností jako předtím. Já mám taky pocit, že chodíme pořád po stejných místnostech. Strávili jsme asi 2 hodiny procházením tohle obrovského labirintu a pak se stalo tohle. Hej, ale pokud tady to patro vypadá úplně jinak, vidíš to? Jo, on je speciálně, on je jiný než ostatní, tady jsou takovýhle pavučiny a to v žádném jiném patře nebylo. Kámo, to je úplně docela jiný a podívej se, co tady to je za stěnu, to vypadá úplně zvláštně. Pamatuješ, jak ve všech místnostech to bylo úplně normální? Tak tady to je jak u zombíka doma. Tak tady jsou docela nějaký šafle, prostě úplně nějaký tabule, co to sakra je, OK. Hele, tady to je speciálně, a to počkej, tady je nějaký časovač, už 000. Jak to 000, co to jako znamená? Já vůbec nevím, co to znamená, hele, nejsme tady už trošku pozdě, možná jsme to nestihli, když jsme to prohráli A co je už. tady ten obraz? Není to ještě za obrazem? Tam taky nic není, hele, no dobrý. Ukáž, no tady je zase normální sprcha a ta je zase stejná jako vždycky, ale počkej, třeba ty páčky tady budou dělat něco jiného trošku, ukáž? Ukáž. No to nevím, nějaký tady je tlačítko. odpadák. A co když zapneme umyvadlo, ne? Kam to mizíš, Méďo? Pojď se podívat, tady dole je něco zvláštního, hele. Ukáž. Pojď se podívat, tady je nějaká cesta ven. Pojď, já jsem našel normálně nějakou cestu tady v tom. Tady je žebřík vzadu. Fakt? Jo, teď to je normálně kanalizace, pojď sem okamžitě nahoru. Co, jo, už jsem to našel. Jo, kámo, tohle je možná fakt ta cesta ven, kámo, po 2 hodinách. Já už jsem myslel, že se nedostanu, že to prohrajeme. Ty máš Okej. náhodou torčku, hele, pokeci. No, jakoby nemám, no. No super, jsme úplně jiný Jo. koupelně, no tak to je teda fakt výborný. A tady je docela odraz, vidíš? My jsme docela normálně zrcadle. Chápeš to? To v normálním Minecraftu není, kámo. Hej, a ukáž, jak vypadám bez toho. No to, já jsem fešák, ty fogo. No, já se tím, že nemám žádnou holku. Já můžeš mě prosím tě jako třeba nechat, jako že bych potřeboval jít trošku na záchod, hele, tak jako že bys měl třeba Jo, soukromí. dobře, tak já jdu pryč, no teda. Jo, počkej, co tady to je sakra za růžovou místnost? Hele, tak tady jsme ještě určitě nebyli. Ale let's go, tady je hrozně moc jídla, už jsem myslel, že už umřu na hlad. A jestli tady i Totem of Undying, tak ten si určitě vezmu. Hej, pokud si tady to je nějaký pokoj, nějaký holky určitě, podívej se na to, tady to je celý růžový. Oh, tady nic není, hele, pokud si, tam nic není, hele. Pojď. Hej, ty jsi mi vzal Nic tam diamanty, nebylo. kámo, ty byly moje. Ne, tam nic nebylo, hele, fakt, věř mi, hele, to prostě, to. Ale víš co, já se s tebou vyměním za tady ten super čupr totem, jste na to? OK, to beru, hele. Tak jo, tady ho To máš. jsou všechny diamanty, určitě. Let's go, 5 diamantů, tak se mega vyplatilo. Jo, to se vyplatilo, hele, jak říkám, dal jsem ti všechny, hele, no, tak můžeme jít, hele. Proč se mi zdá, že trošku lžeš? No, hele, tady už jsme to vynutili všechno, takže já jdu čus. Ježiši! Co sakra je, pane bože? A proč vypadá Oh. takhle dolů, tak kámo, tak hrozně divný. Já co jako tohle to prostě za člověka. Jo, normálně schodím dolů, mě tady normálně nebaví, beru si ho domů. Já protože co, že třeba takhle jako položím? Proč je z diamantu najednou?
Ukáž. OK, on mění barvy pokaždé, když ho položím. Jednou je jiný, jednou je emeraldový. To si beru domů, hele. To bude moje holka. No a proč je tady zase tady těch místnostech hloupých? To teda nevím, jak jsem myslel, že to je cesta ven konečně, no ale očividně pořád není. Hej, my jsme tady úplně totální bludiši pokeci. Pojď, co sakra je? Rychle, zdrej, tady, rychle, pryč. Pane bože, oni po nás jdou pořád. Ne, já jdu pryč. Já umřu. To zvládneš, Beďo. Jak zvládni? Já mě dostal kam ubiju srdíčka. Já mám strašně málo HP, pane bože, pokeci, musíme najít nějakou místo, kde se můžeme schovat. Já jsem našel. Tady, Beďo, podívej. Oni jsou hnedka za dveřma, kam oni za chvilku rozbijou. Co tady to za místnost? Skočíme tam dolů. Pojď dolů, pojď dolů. Tady normálně okno není. Pojď se podívat, tady chybí okno. Počkej, a to vypadá Já jako musím cesta před ním ven? utíct. Pojď. Já jsem venku, pojď se záde druhou hlavu. No, takže máme druhou ze 3. Už jenom poslední hlava a vyhrajeme tu zlatou cenu. Let's go. Kamo, ještě jedna jediná a dostal jsem lepší jak Serakary, chápeš to? A pokeci, otoč se. OK. Co? Tam je další blok. Hej, co to sakra je? Já si připadám jak normálně, kdybych doslova natáčel video s Ondru Vlčkem, tyjo, tam je normálně prostě Pennywiseová hlava. Jak jsme to začali s Fizzem, tyjo, to je prostě děsivý clown jak u Fizzyho. No a hele, ještě, že to je poslední děsivý blok a potom dostaneme ocenění, že jsme lepší jak Serakary, kámo. Ale jako, upřímně tady po těchhle dvou už se hrozně bojím a už se mi do toho vůbec nechce. Hej, tak třeba tam potkáme Ondru Vlčka nebo Fizzyho, víš co, ale jako by to by bylo snad ještě horší než všechny ty hlavy dohromady. No to by bylo úplně hrozný, no jdeme radši dovnitř. Hej, ale pokeci, jak se tam do té hlavy máme dostat, však doslova tam se normálně nejde dostat, hele, koukej, když půjdu takhle dovnitř, tak what? Co to sakra je, vidíš to? Tady se vysunou normálně bloky. OK, tak to je mega divný, hele, dobrý, no já jdu každopádně nahoru teda. Jdeme do další hlavy, jsi připravený, Méďo? Tohle je naše poslední hlava, když to zvládnem, tak vyhráváme celou tady tuhle challenge. Jako slyšám se, tak se bát, hele, ale víš co, já jdu rovnou dovnitř, OK, hej, já si normálně připadám, jak na nějaký brzej party, vidíš to, nemáš náhodou narozeniny? No tohle vypadá celkem hezky, ten vypadá vůbec strašidelně. Ne, asi. Počkej, podívej se za sebe, podívej se! Hodil meč! Ne, zdrej, Co sakra je? Zdrej pryč! Pojď, Méďo, utíkej! kurva, sakra jít, já se vidím, pojď, já tady umřu. Pojď se schovat tady je žebřík, pojď na žebřík, tam Pojď, bude moc. ne, ještě mám ten totem, pojď, já tady umřu. A on může na žebřík, promiň, on může na žebřík, pojď jinam. Zdrej pryč, o ne, nic nevidím, tady není kde se schovat, já nevidím nic, tady není kudy utíct. Potom, co jsme utekli tomuhle monstru, jsme s Méďou začali hledat cestu ven z bloku. OK, pane bože. Počkej, Méďo, už to mi došlo. No. Méďo, hele, uklidni se, jako jestli to nebylo, po mně sice nešel, šel jenom po tobě, ale to úplně jedno, nemáš být tak slabý, hele. Podívej, já ti něco ukážu, na co jsem mezi ním přešel, mezi tím, co jsi tady umíral, na toho bubáka, hele, víš co? Tady jsou jaký tlačítka, když je zmačkem, to jsem možná neměl dělat. A počkej, jako co když se třeba stane, jako když to zmáčknu všechny? No dobrý, hele, pokud se tady ty pronuby, ježmar, já se třeba vůbec nelekej, ježmarja, hele, tak počkej, co tady ty truhle? Tady jsou diamanty, let's go, já mám normálně zlatý jabko. No dobrý, a co je tadyhle to sakra za místnost? Koukej, pokud se tady vzadu jsou normálně nějaký dveře, hele, vidíš to? Ne, proč to mačkal, tady jsou creepsy. Já umřu. Co sakra je? Jak umřeš, proč máš jape? Dobrý. Chceš jabko? Dobrý, už to Je to healuju. normálně surprise, protože když jsem zváčkl ten tak on se objevil creeper. Hele, koukej, hele, pokeci. Co to můžeš koukej, ty? vidíš? On za tebou objeví creeper. Proč to zmačkl znovu? Já nevím, tak si mít kamarády, ne? Meďo, už to nemačkej, Meďo, ještě jednou to zmačkeš a už se s tebou nebudu bavit dál. Jak nebudeš bavit? Ty jsi prostě noob, přiznej si to. Hele, bum. No dobrý, hele, víš co, pokud já už radši jdu, hele, tady do té místnosti, hele, já mám rád překvapení. Půjdeš teda se mnou? Tady nic není. To je? Dobrý, a tak kam máme teda jít? Ale vždycky to vede přes záchody, ta cesta, co je tady? Jo, to je pravda. Ne, to je láva! Lava! Co sakra je? Proč mi vypadá jako voda? Já už nemám jídlo a umřu. Kam já jsem dostal poison? Hej, tady je dort, ne se dortu, to tě vyhýluje, ne se dortu. Jo, to tě výhyluje. Hej, a proč mi to nic nedává ten dort? No nemůžu sníst? Ukáž? No dobrý, jsem se najet. No dobrý, a tak kudy máme teda jít, hele, tak musíme být opatrní na těch záchodech, hele, jo, dobře, hele. Prostě musíme dát pozor, hele, tady toaletní papír, tady nic není, ale prostě tak kudy máme sakra jít ven? Hej, ale pojď takhle na to pódium, pokeci, pojď se podívat, tady to vypadá, tady je můj odraz, vidíš to? A jo, to je zrcadlo, hustý. Ale počkej, tohle vypadá jako nějaký další labirint. Co víš? Ne, co sakra je? Pryč. Já nechci Pryč. Hej, pojď si, kde seš? Tady, neboj, on tady není, tady jsem se schoval, ale musíme být fakt opatrní, protože se tady někde tady v tomhle labirintu nejspíš ty pořád skrývá. Já ho slyším, já doslova slyším. Ježiš, pryč. Pojď si, kudy tam sakra jít? Pryč, rychle, Méďo, zdrej. Jde po tobě, ale ne po mně.
nezdrej! Dobrý, já jsem mu asi utekl normálně. Pokud já slyším něco dalšího. Já slyším nějaký divný zvuky, pokud Kamo, tohle je fakt strašidelný, nakonec to je úplně nejhorší. Kamo, něco slyším. Je tam nahoře něco, na tebou je něco, pokeci. Jo, na tebou je něco. Tyši, jaký zombík. To sakra je. On je pověšej, ten se jmenuje Jaro. Jaký Jaro? Má jméno? Ten se jmenuje Jaro. To nejde ani mlátit. Jež, proč bys to mlátil chudáka, teď tam je to zavěšený. A co je třeba tamhle nahoře, hele? Tady je nějaká truhla. Hej, tady to je úplně mega děsivý, pokud já tady nechci být. Pojď si. Tady jsou nějaký ne, věci. zombík, to jsi udělal ty, Méďo. No já mám každopádně totem of Aideny, já nemůžu umřít. Já ho potřebuju, dej mi ho, Méďo. Nepotřebuješ, pokud si nepotřebuješ, ty Já mám jenom jeden život. Pokud si nech toho, ježíš, přestaň simulovat. Dej mi ho, jak prohrám tu celou challenge. Pojď si tak tady máš, ježíš, vem si ho tady u mě, pojď ke mně ty nube. Když po mně jde Herobrine, kámo, tady jsem viděl Herobrine teďka. Méďo, můžeš mi ten Undying totem, prosím tě, já mám jeden život, on se objeví ještě Tady máš, ježíš, jest ty nube. Můj bože, díky bohu. Jsem musel, že už to nemáš aspoň nějaký jídlo, prosím tě, já jsem fakt mrtvej, kámo, já už jako tuhle challenge ani nechci prohrát. Tady máš jídlo, papej, nube jeden. Dobrý. Jakoby, ne, že bych se nějak stěžoval, ale protože jsme trošku jakoby los, hele. Tady tu jsme šli, hele, ty potom jakoby, protože to jsme v iluzích, já jsem třeba je tady za tím zrcadlem, nic tady není, no dobrý. Hele, koukej, tady na místo, že jsem mnou rozbil to zrcadlo, hele, a tady koukej. A tady bacha. Brnění, let's go. Za tebou, Zase! Ne, ještě že on ten nádej, kámo, on to po mně. Kde? Já jsem ho zabil, kámo, já jsem ho zabil. Jak jsem zabil? Jak jsi to udělal? Jsem si se ho hitnul, ne? To jde? Já myslím, že je nesmrtelný. Ale tady už fakt není moc kde jít, ale počkej, musíme najít tady fakt cestu ven, oni tady jsou pořád jich čím dál víc a víc. A počkej, tady je hlava creepera, kámo. Tak tohle to není moc dobrý, pojď za mnou, co tady s tím? No a co když tam půjdem prostě jako dovnitř? Já nevím, já se to trochu, když to odpálí creepera. Neodpálí, to je v pohodě, to je safe, hele. Hele, a tady je brnění, to by se nám aspoň mohlo hodit, aby jsme tohle challenge zvládli, ok, já to rozbiju. A ukáž, mutant skeleton v brnění. A to mi dává dokonce i nějaký boosty, speed, jump boost, ok, tak to je mega dobrý, hele Véďo. Víš co, aby jsme ho naštvali, tak já dám jeho chestplate, hele, tady máš, zkus to. Ok, let's go, díky moc, jo. To je fakt Dobrý, OP, to vypadá mega hustě. To ti dává normálně hrozně moc armoru. Tak to je dobrý, že jsme tady našli, hele. Tak aspoň něco. Tady jsme ještě nebyli, tady jsou nějaký schody. Nevíš kam vedu, tady jsme ještě nešli. To je jediná část, kterou jsme ještě neprošli. A to je pravda. No dobrý, hele, tak pokud se ale víš co, odevři tu truhlu ty a budu radši vzadu, hele. Uvidíme, co tahle teda česká schválně udělá, ale tam nic není, my jsme se to nic nezískali. Ne, co sakra já, proč jsou dva? no protože ty jsi to taky otevřel, proč jsi to dělal? Teďka to spawnulo dva ty mutant skeletony. Ale musíme je zabít, aby jsme se dostali dál. Jak jako zabít, aby jsme se dostali dál? No jako, jak jinak budeme pokračovat? Já spolu třetího! Ty jsi úplně hloupý, proč to protože už to neotvírí, já ti jej radši zničím, nebo ty otevřeš další. Ježíš Maria, dobrý, už že jsem to zničil, takže jsem ti fakt neměl svěřovat takovouhle věc. Pojď se, ale víš co, jako to bylo moc jednoduchý, hele, takže proto jakoby jsem už udělal víc, že jo, chápeš? Ne, my jsme přece dobří. Dobře, hele, no, tak pojďme tady. A bude tak velký! No nevím, jestli to ani zvládnem, no. Pojď. Pojď si, co to má sakra bejt? Jsou hrozně silní. Kolik mají sakra HP tohleto, co to propane za skeletony? Hej, víš co, asi možná ani i normálně rozbiju svůj meč, to. Já taky. Hej, Méďo, nechcem radši utíct ty nudy. Jakoby já to asi nezvládnu, ale já jsem skoro mrtvej. No já taky půjdu pryč, ale mě už tady to nebaví, hele. Jdeme pryč, já jsem skoro mrtvej. Ježiši. Pojď se, on se dostal sem, ten skeleton, pojď se podívat. Ještě, že neprojde, ještě, že jsme tady schovaní. Ale doufám, že ten východ nebude na druhé straně, hele, zkusíme to prohledat to, co můžeme, protože ty skeletony jen tak nezabijem. Hele, Méďo, půjdeme od nich co nejdál, hele, pojďme tady do druhého patra někam úplně pryč. A co bychom tady ještě mohli zkusit projít? Potřebujeme se fakt dostat ven. Hele, víš, co mi napadlo? Já nevím, ale jako rozhodně nechci vadit s těma skeletonama. Ještě jsme moc neprohrávali ty knihovničky, co kdybychom prostě zkusili Hej, co je poklikat? třeba tady to? Počkej. Co sakra je? Tady se otevřely dveře za tebou, koukej. Kde? A jo, počkej, zkusíme tím projít. Jo, tak zkusíme, pojď. víš co? Pojď, hele, tak jo, zkusíme tím projít. OK, let's go. A co je tohleto za místnost, vidíš to? Tady to vede někam úplně do černoty. Tady nic není vůbec. Ale počkej, tady je jedna věc, je tady nějaký tlačítko. Takže zmáčknem. Zkus to zmáčknout. Jo, Méďo, my jsme se objevili v nějaký aréně, já doufám, že tohle už je konec. A co to tam vzadu? Co to sakra je? Tam jenom je Pennywise. Můj bože, on je hrozně obrovský, hele, asi jsme měli jít trošku blíž, ne? Pojď se za ním podívat. Jo, tak pro mě trošku blíž, hele. Hej, a proč když jdeme blíž my, tak on jde taky? Ty to já fakt nevím, hej, zkus jít třeba do strany, co se stane, když půjdeš do strany? Co, on půjde taky do strany? Co sakra je? On mě to zakopíruje, ale sdílem to je, jak máme ping. Vidíš to? Jo, vidím, Méďo, tak zkusit ještě blíž. A teď to mě zabije, protože co má v ruce. Méďo, nebuď srap, on bude určitě kamarád, kam třeba nás dostane ven, pojď blíž. Teď to je Pennywise, celá tady tahle hlava, takže No jasně, super, no, tak já teda půjdu blíž, super, no, výborně. Bomba! Pojď si to sakra, super, Ježiši! já jsi nevidím. Jsi v pohodě, jsi v pohodě. Sakra, pokud se zrovna umřel. Ne.
Ne. O můj bože, on tě úplně odstranil ze světa, kámo, já doufám, že si mě nevšiml. Tady rychle zastavím cobblestone, doufám, že půjde pryč. Ukáž, ale jo, vypadá, že mě zatím nechá být. Jo, jde pryč, let's go. Co je ale zajímavé je to, že tam vzadu něco extrémně svítí a tam nějaký terč. A já si myslím, že kdyby se ten clown trefil tou svojí obrovskou bazukou do toho terče, tak to mě dostane ven. Takže já ho schválně zkusím nalákat, aby do toho takhle střelil. OK, když už to nezvládl méně, tak aspoň já se do toho cíle musím dostat, aby jsme tu cenu vyhráli. O ne, Penny vlastně už jde po mně. Ježišmarja, prosím tě, teďka musí hlavně střelit do toho terče. Jo, já mám to Time of Undying, abych jinak už byl mrtvej. Pryč. Je, tady tlačítko. Jo, let's go. Jak se to stalo i ze třetí hlavy? Pojď, ty jsi to zvládnul, ale jakoby já se to nedal, no, takže to je vážně úplně kompletně na houby. Bez tebe bych se do cíle nedostal, takže si myslím, že tady tuhle tu cenu budeme mít společnou. OK, v tom případě jsme lepší jak syr, jakary, protože tady to bylo rozhodně strašidelnější a můžete tam psat dolů do komentářů, pokud si myslíte taky. Tohle bylo fakt strašidelný, ale podařilo se mi to přežít. A jako další vyzkouším šílený souboj z mutovaných příšer. 10 skeletonů, 20 snowmenů, kdo vyhraje? Na koho sázíš? Já sázím jasný snowmany. Já sázím na skeletony, protože vypadá, že jsou mnohem silnější a větší. OK, počkej, musíme zhodit ty gatey, oni se přestřelujou. Už můžou jít do sebe. Oni tam jsou oba na dálku. OK, kdo to zatím vyhrává? Umřel nějaký snowman? Ne. Co teď dělá borec? Pojď fightit. Ne, on už umřel skeleton, prosím, ať to zvládnou. OK, ale umřel už hrozně moc snowmanů. Tohle si myslím, že pro ně neskončí moc dobře. Pojď snowmani. A je poslední snowman. Nesklam mě. Pojď. Jo, už je mrtvý. A v tomhle videu bude ještě spoustu takovýchhle fightů. Druhý kolo, 10 zoglinů z nedru proti jednomu mutant zombíkovi. Kdo si myslí, že vyhraje? Já sázím na prasata. No, já sázím na toho velkého mutanta, protože je velký. Už jdou po něm. OK, musíme sundat bránu. Už to mlátí. OK, on je podle mě úplně zničí ten mutant. Ale ty prasata vypadají mega silně. Oni ho ani nehitujou, no jako hitujou ho. Ale jedno prase už sundal, OK, 9 prase zbývá. On ho normálně skopl ve vzduchu, OK, tak to je insane. OK, už to je jenom 4. Tak nic, no. Přišel o druhý bod, je mi to líto. Na třetí kolo máme 100 piglinů a jednoho mutant zombíka. Kdo si myslí, že vyhraje? Sorry, že ti do toho skáčelo, jsou to zoglini. No a kdo si myslí, že vyhraje? Sázím na prasata. Já taky budu sázet na prasata, protože si myslím, že už je teďka hodně na to, aby ho porazil. Je jich fakt dost. Můžeš hodit gateu? OK, pouštíme bránu. A už je tady do něj. Můj bože, tak to bys věděl. Tak po něm jde hrozně moc těch prasat. Můj. OK, a tohle se docela nemůže zvládnout. Ne, oni ho úplně stlačili do rohu. Tohle je no way, že přišel. Co děláte prasata? No tady máš prostě prasata na druhé straně, který mají prostě pohodu. Oni už po něj ani neutočí, protože už je mrtvý několikrát. Pojď, sundejte ho. Já vám věřím prasata, musíte jít po něm jenom. Tak toho úplně sundali. To se jako dalo čekat, že oproti 10 prasatům tam bude asi nějaký rozdíl. Ty máš svůj první bod a já mám 3. Zapomněl jsem ti říct, že ten, kdo vyhraje, dostane od toho druhého 10 hugeů, takže hodně štěstí, protože máš jeden bod, já mám 3. OK, tak to bych se začal snažit. Jako další máme 100 koček vs jeden skeleton. OK, oni po něm jdou i přes tu bránu. OK, už jdou po něm, pojďte kočky, já věřím, že já si sázím na kočky. Sázíš na kočky a ne, podle mě skeleton. Hodně štěstí, ale mě je úplně jasný, ty kočky ho sundají. Já nevím, proč tak chodí tak pomalu všechny. To nevadí, já jim věřím těm kočkám. Oni ho také dostanou do rohu a bude v háji doslova. Oni ho zabijou úplně totálně. Ale podívej, jak je odhazuje. Já vím, ale tomu nepomůže doslova. Ty kočky ho úplně sundají. Ne! To bylo ještě lehčí, než jsem čekal. Takže mám 4 body a ty máš pořád jeden. Ne, to mi je tak hrozně líto. Ale musíme se těch skoček zbavit na další kolo. Je mi to líto. Další kolo tady máme 100 zoglinů. Je jich tady fakt hodně. Proti 10 snowmanům na každé straně. Jich 5. To mi to bude být fakt těžký. Na koho sázíš? Ale tady jestli nevyhraju prasata, tak už nevím, co vyhraju. Já si taky myslím, že to vyhraju, protože jestli ne tady, tak už nikdy. Tak ho sázím na prasata a Okay. na to. Už jdou. Tady ty snowmani hrozně dostanou. OK, zase tady tvoří nějaký své zloučky, ale prasata to zatím vyhrávají. Ještě je tady poslední. Taky umřel. Tohle jsme uhodli oba, takže máme 5-2. Máme tady 200 včel, který se tady rozlítli po celé mapě, takže vám ani nemůžu pořádně ukázat. Proti mutant creeperovi, který je fakt dost divnej. No a jo, jdeme poslat, jo, takže pojď 3, 2, 1. Teď už jdou. Na včely se musí s výbuchama. Už se vrací. A na koho sázíš? Já sázím na včely, upřímně. Já tady v této situaci vůbec nevím. Dávám creepera. Malý creepery, zabijte už jenom pár. No tak, ne! Výbuch. Yes. Tak no to aj seká server, tady z toho už. OK, spavnul si další malý ty creepery. Jedna ještě včela, že? Dvě jsou tady, to je ještě jedna nahoře. Ne. Nice. Okay, tak to zase prohrál. Let's go. V dalším kole bude 50 snowmanů proti 100 blazů. Uvidíme, kdo vyhraje. Zvedni gateu! Já nic nevidím, vylez ven. Můj bože, tak tohle je hrozný. Oni tady hoří ti snowmani. Bylo je počítač z toho. Hej, my jsme se nestihli vsadit vlastně. Můj bože, okay, tak ti snowmani jsou naprostí zabijáci. A proč se všichni sakra jmenou pokec? V dalším kole máš šanci dohnat, protože to je tvůj oblíbený creeper. Máme tady 100 koček a proti něm jeden creeper. Kdo si myslíš, že vyhraje? Já sázím na creepera.
creeper jako kočky nemají šance v této situaci. Tak jo, jdeme ho poslat, on je odpálil, pošle na něj. Já taky sázím na creepera mimochodem. A on ještě spawne takový malý creepery, kteří po nich taky běhají. Takže škuráci kočky, ale podívej, oni na něj útočí, oni se ho nebojí. Vidíte, jak se na něj schází ty kočky? Tady už dělal nějaký louček. Běžte, já vám věřím. Do rohu. On je ničí. Už je jako něco jenom kočky, creepera. Ne, víc to nezaslouží, ne. On je úplně ničí. Ježišmarja, ne, prostě nech to. Ne, už na něj neskákej. Vždycky přijde a odpálí je. Jo, ale oni prostě po něm jdou i tak, ale nejhorší je to, že ono, když jsme naagrovali oni, aby pomocí módu, aby na sebe útočili, tak oni i tak prostě proti sobě nejdou, víš to, že oni za ním jdou, jako tady vidíte, že za tím jako že se vlečou, ale jakmile se k ním přiblíží, tak oni od něj prostě utíkají pryč, takže oni ani nemůžou zranit, ale tady ti malí creepři tomu vůbec nepomáhají, oni prostě zaběhnou k té kočce a vybouchnou mě. Na jakou barvu kočky se sázíš, že přežije jako poslední? Oranžová, to je jasná. Já sázím Garfield. na černou, protože jsem měl taky černou kočku. Tak je tady víc creeprů než koček. Ne, mě umřel ten můj Garfield, tak nic. Jsem jenom jednu oranžovou, aha, tak já mám aspoň 2 ty černý. Víš, to můžeš si sadit znovu, hala. OK, si já vsázím na ty hnědý, vsázíme na hnědý. Mě baví, jak ten borec tady, jak se ten velký creeper tady naspavnoval ty malý a teďka už jenom prostě čeká. Už jenom prostě tady Pasivní stojí. příjem, prostě už nepracuje, víš co? Přesně tak. Už odpracováno. No a tak, ježišme. Okay, už teďka došel. ty creepři odbouchli sami sebe. Hej, ta jedna kočka je největší gamer. Tady ta hnědá kočka běhá mezi těma creeperama, vůbec jí to nezajímá. A nechává vybuchovat ty ostatní, podívej, ona se jich vůbec nebojí doslova. Hej, oni teďka ty kočky celkem jako gamey, oni ty creepery zabíjí. Ne. Tak teď jako umřelo hrozně moc. OK, ale hnědý kočky pořád žijou, takže by vyhráli. Ještě zbyl. Hele, zbyla moje jedna černá a tvoje 2 hnědý. Pojď černá kočko, nechoď tam, běž se schovat. Ne. Dobrý, ona se ne, ona je v rohu. Yes, moje hnědý kočky hrajou takticky. Umřeli ti. Já jsem se to vyhrál s tou černou. Tak ale teďka to je 5-3 a ještě potřebuješ 2 body na to, aby si dohnal. A jinak by budeš muset dávat 5 svých hugeů v Pet Simulátoru. Ale o moje huge nechci přijít, takže teďka se musím sadit fakt dobře. No ok, tak koho se teda vybíráš? Protože v tomhle kole máme 50 tigrů a jedno malý bílý tygřátko vs jeden mutantí creeper. Já sázím na toho creepera, protože už vyhrál 2krát, upřímně, já myslím si, že vyhraje znovu. Sázíš na, tak to podle mě creeper nemá šanci, takže já vsázím na moje tygříky. Doufám, že to můj bílej malej tygr zandá. Tak jdeme na to, 3, 2, 1, teď! Ježišmarja! Jak na něj skočili! Tak to je hrozný! Creeper nemá šanci. On už umřel! Počkej, ne, on je všechny nezabije, že jo? Ne, pojďte tam! Let's go! Tak to byl nejrychlejší fight, co jsme měli. Šmarja, ok, tak jsi vyhrál. Ukaž, přežil to ten malý bílej tygr. On umřel, ach jo. Tak nic. Tak ale je to 5-4, já už se začal dohánět, ať nechci dávat svoje huge. To ani náhodou, víš co? Teďka to už určitě zvánu. Máme tady 50 goril proti jednomu mutant zombíkovi. Kdo si myslí, že vyhraje? Já vsázím na opice, protože jich je víc a jako podívej na to, kolik jich tady je, že jo? OK, já sázím na zombíka. Jdeme proti sobě poslat 3, 2, 1, teď! Aha, oni jdou už přes bránu, OK. Už to nich. Já mu věřím tomu zombíkovi, že to zvládne. Protože jenom polední. Ty gorily. Musí jim letět zaraz. OK. Ne. Nice. Ale on se naštěstí respawnuje, on se dává pauzu. Yes, už jdou. Tam ty opice. Ne. Že by to bylo 5-5? Ne, skoč, nebo něco. Opice. On nedává žádný damage, mi přijde. On ještě nezabil ani jednu, přestávka zase. Jasný. Zabij aspoň jednu opice to mají v pohodě, že? No. Víš to, už na tebe nikdy nebudu spolíhat, debile. Lukové, prosím tě, co dělá tahle hulka? To mě tak hrozně líto, ježišmarja. Jako další, tady máme 100 psů proti 3 mutantím mouchám. Už jdou. OK, tak tady si vsázím na mouchy, podle mě jako tady ti psi nemají vůbec šanci. Ne, a ty mouchy OK, tak teďka umřela půlka psů. Teďka umřela druhá půlka psů. A mouchy okay. Asi jsou v pohodě celkem. Počkej, to by mě ještě zajímalo. Mě hrozně zajímají Iron Golemové. Ukaž, Iron Golem proti mouchám. Ne, ten dostává taky dostává bídu, podívej. A dobrý, hele, teďka jako je to 3 vs 3, jo. Sice ještě nich koupali ti psy, ale i tak, okay. Kdo vyhraje, jeden je mrtvej a tihle, ale oni taky umřou reálně. No, počkej. Co? OK, what the fuck? Ale jako docela ofous, jako podívej, jak jsou nakřupaní oba dva. Ofous, no, potom já zkusím bouchnout rukou. OK, přežil. Tohle bylo dost šílený, ale na závěr stáhnu kamarádovi nejstrašenější Minecraft a pořádně ho s tím vytrolím. Čau, hele, tak pojďme vlastně Minecraft, jo, co tady mám dělat? No hele, tvým cílem je zabít Ender Dragona, no ale na to si musíš získat spoustu věcí, jako zbraně, jídlo a tak dále. A v noci se v Minecraftu objevují monstra. Takže abys hnedka první noc neumřel jako nějaký noob, tak víte, abych si natěžil stromy, které jsou za tebou, aby si mohl postavit svůj první baráček.
baráček. To bych si měl pohnout, protože jako by sluníčko je za chvilku fuč. Vím, že v Minecraftu jsou zombíci, jo. Ne, protože se mohli připojit prostě v lepší čas do toho Minecraftu. Fyzika v Minecraftu je skvělá, musím říct. Se to zužuje a zužuje ještě víc prostě. Já nevím, jak dlouho to budu těžit prostě, ten jeden blok toho stromu. Ježišmarja, ještě jednou, dobře, naposled. Ještě? Hele, tohle je v Minecraftu bohužel úplně normální, no, takhle se prostě těží stromy, že jo, jako v realitě. Pojď, to už zvládneš. Jo, tak to dá smysl, já se do toho nemůžu trefit trochu, no. Jak to je úzký. To celý strom? Hezky. Já 11 těch bloků, to je hustý. Z toho se můžu dělat třeba farmu už. Hele, víš co, z toho dřeva si kam můžeš dát crafting table a nějaký základní věci, hele, já tě z toho něco vykraftím, jo, já vím, Dobře. že jsi takový noob. Jak to vyhodím? Vyhaž mi to kvečkem, mi to prosím tě vyhoď. Dobrý, to už stačí, nic neházej. Tak já ti tady udělám aspoň crafting table, jestli jsi takový noob, hele, podívej, tady máš crafting table, jo, když si to otevřeš, tak tady máš takovou knížku a v té knížce už potom tam máš všechny věci, co si můžeš craftit, jo, takže z toho si prosím tě vykrafti potřebné věci, to tě už naučí dost věcí, tady máš zpátky své dřevo. Děkuju moc, jo. A vykrafti si nějaký základní věci, hele, protože za chvilku už bude noc, ať hnedka neuhřeš první noc, ježiši. Takže je třeba chytrý si vykraftit plachetnici a prostě odplout pryč. Ne, plachetnici si nekrafti, vykrafti si prostě tě krumpáč, sekeru a tak dále, jo. Jo, krumpáč, tady. Stone pickaxe, jo, ale já nemám kameny. Tak dřevěnej musíš, dřevěnej. Jo, takže to bude sticky potřebuji asi. Tady takhle. Tak, jo, já jsem si vykraftil sekeru, to nevadí. Uděláme takhle krumpáč. Dobře, mám krumpáč. Jo, ono už se zapnělo, než já jsem to vykraftil. Tak, dobrý, máme krumpáč, už se zapnělo, takže bych se mohl jít takoby natěžit nějaký kámen. Ježiš, ty běž pryč, fuj! Co to je? Však, proč mi svítějí oči tak moc, ježiš, však tohle není ani v Minecraftu, ne? Co s tím mám dělat? Ne, já umírám, já uteču prostě, já se zahrabu do země, jo, to je dobrá taktika. Já se zahrabu, tady jsem do hlíny. Co to je? Jo, jasně, on ke mně skočil ještě a zabil mě vevnitř. Šel skrz blok prostě. Hej, ty už jsi umřel? Tak to bude první noc, kámo. Ty jsi hrozný noob. To je fakt vidět, že to vůbec nejde ta hra. Tohle nemá být ani v Minecraftu, ne? Nebo jo, já Ale nevím. Tohle je úplně normální Minecraft, kámo. Ty jsi nepřešel ani první noc Minecraftu, však tu hru to by zvládla i 8letý dítě prostě, WTF. Takže už jsem se natěžil 39 dřeva, což podle mě je dostatečně na to, abych se mohl vykraftit nějaký další věci, třeba plachetnici. Hej, kámo, víš co? Plachetnice si fakt nekraftě, hej. Potřebuješ nějaký teďka kameny, protože si chceš v tomhle videu porazit Ender Draka, abys po první životě dohrál úplně základní Minecraft, ve kterém nejsou ani žádný mody, tak potřebuješ nějaký lepší věci. Takže teďka tady máš skálu, tak šup, abys se natěžit kameny. Běž. Dělej. Jo, já už běžím. To přijde hodně update do té hry, jakoby, ono to vypadá fakt jakoby dobře, jak to všechno svítí a je to takový pěkný. Vytěžíme tady kámen, budeme prostě kopat. Natěžím třeba tak 200 bloků a celý hrad prostě postavím, to bude skvělý. Mně se rozbil pickaxe, už to nevadí, ale vytěžíme to rukou a bude to v pohodě. Ježíš! Hej, jak se ti podařilo už po druhý umřít, sakra, hej, to je úplně základní Minecraft. Tohle nemůže být prostě v základní Minecraftu, já jsem tohle ještě v životě neviděl, že by tohle bylo v Minecraftu. Hej, však ty jsi nikdy v životě Minecraft nehrál, jak můžeš vědět, co v Minecraftu je a není. Ty prostě jsi akorát jako totální noob. A však Minecraft je o tom, že máš prostě těžit dřevo a svět si domečky, ne? A nemají tam být prostě takovýhle hororový příšery, ne snad? Tohle je prostě v normálním Minecraftu, ty příšery nejsou tak strašidelný, jenom ty se nějak jako hodně bojíš, mi přijde, na to, že to je hra pro děti. Jako mě tohle úplně nepřijde jako hra pro děti, jo? Ale tak jakoby já ti budu věřit a tomu dáme ještě šanci. A ty jsi už tady poslal nějaký co to má být, pokeci? To už je skoro hotový domeček, jenom mi došlo dřevo, hala. Já nějaký mám, já ti pomůžu to dostavit, hele. Že máš jinou barvu, ne, to by vypadat hrozně, za to tě všichni zhejtí, že ty neumíš ani stavět domečky. Ale nevypadá. Ne, to vypadá strašně, co děláš, fuj. Však ale kámen je prostě tvrdší, tam se potom nikdo nedostane. Kdo by to kopal? Doslova jsem zastavil vchod. Ježiš, nekop ten cobblestone rukou. Já nám udělám dveře. Nekop ho rukou, ježiši. Já nevím, jak to vykopat, čím? Tady na to máš aspoň sekeru, prosím tě, vytěž to sekeru. Jo, dobře, to půjde. Ty to fakt těžíš sekerou. No. Můj bože. A tak si mi řekl, ať to vytěžím sekerou, ne? Já jsem ti říkal, že ti budu věřit. Jo, vytěž to tou sekerou, super, ach jo. Kytičku mám tady, tak sem to můžeme dát takhle, ať to máme hezčí, o něco. To nám vyroste strom před barákem, ne, tady to nedávej, ježiš, ty jsi fakt úplně vedle, ach jo, nevědět, že to fakt hraješ poprvé. Jo, tady ty kytičky vypadají celkem pěkně, jakoby. Můžeme jakoby si trochu upravit baráček, když to tady natěžím. Tyjo, co je tady to? To je nějaký modrý orchideje, tyjo, to vypadá fakt dobře celkem. Co nazbírám, těch chci aspoň třeba 30. Mě zabil zombie Herobrine? Ty jsi zase umřel? Zombie Herobrine, no to je teďka v normálním Minecraftu, Herobrine je reálnej, to jsi nevěděl? Jo, aha, já jsem si myslel, že to je jenom nějaká pověra nebo tak, já jsem nevěděl, že to je fakt jako reálný, to je hustý. Jo, tyjo, toho znám z normálního Minecraftu, to je ten Creeper, si můžu tradovat, ne? Tyjo, pokud se už asi věřím. Ježišmarja, co? On bouchl. Hej, co jsi teďka zamlel? Že se dá s Creeperem traderovat, že Creeper normálně vybuchuje, to není villager. Ale já jsem myslel, že jo, že normálně ti dá ty emeraldy nebo tak něco, ne? To nedává emeraldy, to není villager, ježiš. Co to tam je? Říkám, ježišmarja, co to je za soundy? Ježiš, ne, já to nehraju tohleto prostě. Ne,
Prostě pokud se já ti nevěřím, už já to nezapnu, chápeš to? Tebe zase zabili? Hej, jak to, že už tolikrát umřel, však ta hra je úplně jednoduchá. No a ti už nevěřím ani slovo, chápeš? Já nebudu hrát Minecraft, kde jsou takovýhle věci. Jak takovýhle věci, však to byly normální endermeni, ty prostě ani nepoznáš endermana. Jestliže enderman tebe zaútočí, když se mu podíváš do očí. Hej, pojď se připojit zpátky a pojď tu hru normálně dohrát, nebuď pusy. Ježíš Maria, no tak naposled fakt pokud se, tomu dám poslední šanci. Kámo, konečně vychází slunko. My jsme přežili první noc a ty jsi umřel jenom 5krát, hele, jak se cítíš? Jsem rád, že už je konečně den, jo, protože jsem se přes noc fakt bál a teď si udělám takový mega nařáchlej domeček, jo, udělám třeba 3 vrstvy dřeva nebo tak, ať se ke mně vůbec nedostanou. Nevím, proč jsem zrovna pod skálu, jo, protože reálně tady je furt tma a nejsem na sluníčku vůbec. A hlavně doufám, že se ke mně dostanou žádný monstra tuhle další noc, protože jich je tady fakt strašně moc, to jsem ani nevěděl, že jich je tady tolik. Hej, já jsem myslel, že bude mít baráček společný. Tak víš co? Já si taky postavím svůj baráček a večer uvidíme, kdo se připravil na další rozslíp. Dobře, hele, přijímám tvoji výzvu a podle mě to vyhraju 100%. Tohle má extrémně dobrý nápad prostě. To budeš čumět, až ti to ukážu. Tak už je večer a za chvilku zapadne slunce, co se ti tady tam podařilo postavit? A ježiš, jenom na první pohled to vypadá hrozně. Já jsem říkal, že postavím hrad a podle mě to jako hrad vypadá, ne? Hele, to vůbec nevypadá jako hrad. Proč? Je ten hrad třeba ze 4 různých materiálů. Ty tady spouštěl štěrk, dřevo, další dřevo, cobblestone, to vypadá hrozně. A co je tady ten most před tím hradem? To je příkop, chápeš, protože když budou nějaký monstra zase, jo, jako mi přijdou a spadnou jakoby do toho, chápeš, ale já umím skákat, takže já to přeskočím. Hej, ale však ten příkop je jenom jeden blok hluboký, však oni normálně sejdou dolů, pak vyskočí nahoru. Proč to neviděl aspoň hlubší teda? Já jsem to viděl, ale to je taktika, jo, to já vím, co dělám, neboj. A proč tady dáváš ty sazeničky? Mně se to takhle Proč líbí, to oraš? to je design. Vidíš ten hrad, tak ten vypadá prostě skvěle, tak i musí kolem toho vypadat skvěle, chápeš? Tady mám, jak jsem se nazbíral kytičky, tak asi jsem takhle ještě postavím, víš? A to zblbne ty Hej, monstra. Ty chápeš to, že tady to nevydrží, ono ti to za chvilku začne mizet, tady ty sazeničky. Chápeš to? Ty když na to skočíš, tak ono to prostě zmizí, to není jako Ale proč mi dlouhodobý potom design. skáčeš, neskákej mi potom. Já se tady s tímto patlám Hej, a ty mi to potom dobrý. zničíš. Jako nechci nic říkat, ale myslím si, že ty 100% další noc nepřežiješ, kámo. Když tady nemáš ani dveře, oni těma dveřma doslova projdou a instantně tě zabijou. Nezabijou, protože tady je ten příkop, přes který oni neprojdou. Uvidíme dneska v noci, jo. No hele, počkej, co tady máš nahoře, prosím tě, jo? Ukáž. No dobrý, tohle taky tady nevypadá úplně nejlíp. Za mě to vypadá úplně příšerně, nevím, proč to tady dělal ze 2 typů dřeva, ale aspoň je to lepší než ten spodek. No, mně došlo, že jo, tady dřevo, tak já jsem jako neměl na výběr moc. Hele, ty si možná myslíš, že já jsem úplně noob v Minecraftu, ale já vím, že v Minecraftu se má prostě těžit. Takže já jsem si tady poslal takhle most až tam do jeskyně. Ale tak to je možná jediná dobrá věc, kterou jsi udělal. Hele, běž prostě tě víc k tomu kraji, jo, přesně. Jo, děkuju teda, no, jo, takhle se vypadá nahoru. Dobrý, ale v pohodě. Víš co? Nechci si se mnou vsadit o 2000 korun, že tuhle noc umřeš. O 2000, dobře, já to přežiju, já jsem si jistý, že tenhle hrad prostě dokáže ubránit úplně všechno. Koukni na ty hradby prostě. OK, hele, tak jsme se tam vsadili. Jak se ti to teda líbí? Hele, jako za mě je to úplně příšerný a fakt jsem rád, že jsme se vsadili, protože si myslím, že v tomhle domu 100% nepřežiješ. Ty si myslíš, že to je příšerný, tak mi ukáž ten tvůj dům teda, když si tak věříš. Tak jo, tak pojď za mnou, hele, mám tady jenom přes řeku, tady ti ukážu klidně svůj dům, podle mě je mnohem lepší než ten tvůj, jako. Fakt jo. Ježíš, doufám, že se nezůstal v této bedně, nebo co to je. Ne, neboj, tady tu tvoji bednu, tak to jsem už fakt hnedka opustil a postavil jsem si tady hnedka jenom o kousek podzemní bunkr, protože to je aspoň něco, co ty monstra reálně udrží ode mě pryč a mám normálně i dveře fungující. Nedobytné. Ale však to není nedobytné, však tady nemá žádný hradby nic, chápeš, to ti hnedka to zničej. Ale oni nemůžou ničit bloky, chápeš? Oni stačí prostě dveře, oni to nezničí. Jako ty tvoje hradby jsou úplně k ničemu, když tam máš doslova otevřený vstup dovnitř. Ale já to mám příkop, přes který se nedostanou. Dobrý, ukaž mi to teda. Ještě než ti ukážu, jenom ten svůj podzemní bunkr, tak jsem si dokonce stihl postavit farmu, jak na obilí, tak na ovečky, jo, který už jsem tady prostě rozmnožil, protože jako třeba mě by zajímalo, jak hodláš přežít, když ani nemáš jídlo, jo. To mě fakt zajímalo. Hele, a jo, tady to máš dobře vymyšlený teda. Já jen ti tady něco upravím, hele. Hej, počkej, nezabijeme ty ovce, kamo. Hej, nech je, Ona tady- nezabij, proč zabíš zrovna tu hnědou ovci? Protože ta hnědá tady vyčnívá, chápeš to? Ne, kámo, můžeš to prostě nechat, nebo tě zabiju já. Já tě jdu radši ukázat jinou část, pojď za mnou. Dobře. Nech ovce ovcema, kámo, pojď za mnou. Se pro ní přijdu potom, víš o tom. Nech to ovci být, kámo. A tady je teďka takováhle podzemní část, která má dokonce nejenom jedny dveře, jo. Kdyby najednou přišli nějací zombíci, kteří teda ty dveře můžou teoreticky zničit. A teď jsou to dokonce i druhý dveře, přes který už se 100% nedostanou. No, máš tady třeba tak dvakrát méně místa, jak já v hradě, víš? Ale ty doslova ten hrad máš úplně prázdný, ty tam nic ani nemáš. Ty ani určitě nevíš, jak se vytvořit čestku, že? To zjistím třeba nějak postupem času, nebo to. Víš co, kámo, mě to je fakt líto, jo. Jako, kdybys tam fakt hodněkrát umíral, tak můžeš uznat svoji prohru a přestěhovat se ke mně na tu noc. Mám tady železo, jsem si stihl natěžit, zlato. Ty jo, jako já nechci ti do toho kecat, pokud si jo, ale mě furt jako bije srdce, nemáš nějaký jídlo nebo tak, jako by já mám plus srdíčka. Ty máš půl srdíčka, tady nemáš jídlo. Tady máš, tady už jsem zabil pár ovcí, hele, tady máš maso. Děkuji moc rád, to vážím. Jo, takže Oh, ty můj taky bože. zabíš ovce teda. No, tak jako nějaký jídlo z toho potřebuju, že jo. Chápu, tak já doufám, že to je zrovna ta hnědá ovce. Já je zabijím tak jak na random, víš, a něco jak ty, no.
no, ale jak bys ohodnotil můj baráček? Je to strašný, teda nevěřím. Podle mě jako ty 2000 vyhrajou prostě já, protože tady to je fakt strašný. Však ani tady nemůžeš skočit reálně, protože prostě se flakneš hlavou v ostrop, chápeš to? Víš co? Tak to je aspoň výhoda, že sem ty monstra nevejdou ani do toho baráku, takže jako na rozdíl od toho tvýho baráku sem ani nemůžou dojít. Ale víš co, mě je líto, ať teda dám kytičku takhle, jo, a uvidíme teda, kdo to vyhraje. Aha, tak víš co, že seš to ty, tak já si tady takhle hodím do rohu, jako pro štěstí. No To tak s- hodně to si štěstí, vážím. běž už do svého baráku, hele, už nám začala noc. Hele, tak já teda jdu, jo, Ne, kámo, proč ty dveře ničíš? tak já se přijdu dostat ven, ne? Ty jsi zničil, však můžeš to normálně otevřít, počkej, já otevřu ty druhé dveře, ať mi nezničíš, prosím tě. Jo, Tady dobře, máš, pojď jo. a běž ven, běž Děkuju radši ven, teda. je mi z tebe fakt Ježiš, zle. ono už je noc, jo, tak já Už je rychle noc. běžím teda. To přeplavu tady tu řeku a... No radši běž do svého baráku. No baráku, to je hra teda, to je čistá krása. On za mnou běží, pau, fuje to, běž pryč. Vypadni, však to je klíště, fuje to. Běž do prdela. Kámo, počkej, já tě pomoct, počkej, dobrý. Dobrý. Nezabiješ ani klíště, než se zrandu. Dobrý, už běž radši domů. Jo, já už radši jdu. Ale to je fakt strašný, ty jo. To jo, podle mě prostě tohle challenge vyhrál na 100%. Ježíš Maria, on tady ještě... To je creeper prostě. A nějaký... Ježíš Maria, on mi zničil celý můj hrad, sakra. Však já jsem to stavil celý den, on mi to prostě všechno zničí během 1 sekundy. Ne, já na tohle fakt nemám. Já tady využiju ten materiál, který mi jakoby tak nějak zbyl z toho. A... Ježíš, tady je další creeper zás? Ne, já na to fakt už se... Já tady to prostě, ne, já jdu k Pokecovi, prostě se natěžím materiál, když on má tak skvělý domeček, tak on si to určitě nevšimne. Tak jo, tohle je zatím pro mě fakt nudná noc, protože já jsem tady akorát vypaloval nějaký věci u sebe v domečku a chtěl bych si trochu sfarmařit svoji farmu, protože já už nemám fakt co dělat, takže půjdeme ven. Doufám, že nepotkám nějakého nebezpečného moba venku, ale takhle to zatím vypadá celkem safe, takže já půjdu ven a doufám, že to bude v pohodě. Ukaž, jdeme si to sfarmařit, já si myslím, že by to mělo být čulu. Ale zatím jsem jako nic divného neviděl a myslím si, že to může mít klidně sfarmařit. O můj bože, to je mutant zombík, ne, kamo, já doufám, že na mě neskočí, ježiš, to je v háji. Já doufám, že ten můj bunkr bude fungovat, doufám, že není moc málo hluboký. Ukaž, nic neslyším. To je tak jako pro mě to tady není úplně jednoduchý přežít, tady tenhle. Ježiš, on je hnedka tady. Pro mě to fakt není lehký přežít. Já si myslím, že můj kamarád to naprosto nezvládne, protože jeho domeček je ještě mnohem horší. Hele, víte co? Já tady přečkám zbytek noci tady a já doufám, že ten zombík za chvilku odejde pryč. Ježíš Maria, co tam má u toho domu? Však to vypadá jak Hulk, ale ne, to má hlavu zombíka. Hele, on je teď zádama, takže teoreticky bych teď měl šance, jako to tam jinak těžit. Jo, a ne, on si mě všiml. Sakra. Zkusím to tady nějak obejít, nenápadně. Ježíš Maria, nepřijel, ty. Ne, víte co, já běžím k Pokecovi a natížím to zevnitř. Ježíš, Pokeci. Počkej. Oni, Ježíš Maria. Hej, co děláš? Co sem táš? Já se nezabij, chápe? Ježíš, co děláš? Ten barák celý rozmlátí. Ježíš, Co děláš? Ježíš Maria, já se radši schovat, ty mě ničíš prostě můj dům. To je fakt hrozný s tebou hrát. Ježíš Maria, co jsi tam měl, Pokeci, sakra? Co se divíš, jak je noc? Proč šel vůbec ven? Některý při úplně zničili celý můj hrad, chápeš to? Já jsem potřeboval nějaký materiál. No vidíš, já jsem to říkal, že ti to zničí. Takže jsem vyhrál sázku, musíš mít 2000 korun. Dobře, jakoby podle mě to není úplně poctivý, jo, protože jakoby furt tam půlka hradu stojí prostě, chápeš, takže jakoby nezničili to úplně, ne? Jako myslím si, že jsi to prohrál, jakože chceš jít schovat ke mně domů, takže si myslím, že bychom to měli zaplatit, hala. Ježíš Maria, Pokeci, a prostě tady tu noc budu, já fakt ty vole, teď jsem nevěděl, že Minecraft je až takhle jako hororový prostě. Hele, Pokeci, já jako nechci kecat, jo, ale nahoře furt je ten nějaký divný Hulk nebo co to je, takže by to chtělo fakt jako se odsaď nějak dostat. A vidíš, tvůj dům prostě má vstup jenom nahoru a nic víc. Takže co máš jako v plánu teď? Hele, budeme muset přesně nějak utíct a hele, napadlo mě, ty máš tu jeskyni, ne? U toho svého zničeného baráku. Jo, myslím, že jo. Tak co kdybychom šli do té jeskyně? Vezmeme si věci, všechno si vezmeme, železo, uděláme si nějaké věci a půjdeme do jeskyně pro diamanty. To je dobrý nápad, Pokeci, hele, to by to fakt myslí dneska, ty jo. Ale jakoby já mám jenom tohleto. Hele, tak vezmeme si všechny tady ty věci, co mi tady zůstaly a zdrháme rychle do té jeskyně a můžeme tam třeba i najít nějaký diamanty nebo prostě nějaký lepší věci, aby jsme ten Minecraft dneska dohráli. Jako reálně to je fakt dobrý nápad, Pokeci, hele, tak já tady mám nějaký věci, mlíko, beru, železo. Já si vezmu zase vodu. Dobře, hele, co můžu dělat s mlíkem? Můžeš ho vypít. Jo, já mám rád mlíko. Hlavně pojď, kámo, musíme rychle jít, Jo, ať utečeme před tím Halkem a on to totiž asi dřív nebo později zničí, kámo. Tak kde je ten mutant? Jo, on tady fakt je, Ježišmarja, zráme pryč, pojď. Kámo, pojď rychle pryč. Rychle, kámo, plavej. Ježišmarja, on je fakt úplně gigantický. On plave za náma, kámo, musíme rychle do té jeskyně, tam se ho schováme. Půjde do nějakého úzkého místa musíme, hlavně někde to je úzký, kde on se neprotáhne, on je hrozně totiž tlustý, že jo. On je možná i tlustší než ty jako. Ježišmarja, dobře, hele, to je jedno, hele, to tady nebudeme řešit, jo? Plná 150 kolev, to je dobrý, jo? To má skočit dolů, dobře. Ježišmarja, co to je za soundy? Tohle zní fakt hodně creepy. Co se v té jeskyni děje? Ježišmarja, hele, podle mě tady to je fakt na Co se děje? Co se děje? Co se děje? Ta jeskyně by byla... Ježišmarja! Ježiši! Ty vole! Co se stalo? Co to bylo? Pokec, si ze mě děláš srandu už, co to fakt bylo, ale to ne, tohle není v reálný Minecraft, tomu nevěřím. Teďka jsme na spawnu a nemáme vůbec nic. Jako pokeci, tohle prostě není reálný Minecraft, já ti tohle vůbec nevěřím. Ty si ze mě děláš srandu prostě jenom. Hele, víš co, já ti něco musím říct. Máš pravdu, celý tady tohle video byl prank, protože tohle byl hororový Minecraft. Stáhl jsem tady asi 100 hororových modů, abych ti tak trošku znepříjemnil tvoje první hraní Minecraftu v životě. A já jsem to věděl od začátku, že to není úplně normální. Já jsem tomu nechtěl věřit prostě, ale věřil jsem ti, nevím proč, hele. Já už se soufakám
kamarádi nechci, prostě jen si ze mě děláš srandu. Čau. Co, kámo, jak jako, že se se mnou chceš kamarádit? Hej, proč to lívnul? Já už s tebou prostě Minecraft hrát nebudu, furt si ze mě děláš jenom srandu. Čau, já si jdu všude zablokovat prostě. Kámo, jak jako zablokovat? Či to byl jenom prank? OK. Tohle tím pádem asi pro tohle video všechno. Dávejte odběr a čau.